Čus, jsem Čvrnika a dneska tady máme další pokračování zase z dalšího stěhování s Maky. Čusík. Maky je úplně totálně celá nadšená, je to na ní úplně totálně vidět, viď? Jo. Máme tady další pokračování, jak jsem vám sliboval, tak dneska bychom teda měli pokračovat v tom hlavním příběhu v fózovkách. Máme tady Sealed Storehouse, takže se instantně... Oh. Maky, neměli jsme už to ten level nějaký podobnej? Podobnej, jo. Podobnej. Asi... Taky právě říkám, že už jsem to někde viděl, no ale nicméně máme tam nějaký ty konvejery, no to bude docela jako, no, ještě pěkně. Pokud chcete samozřejmě pokračování, hoďte tam samozřejmě like, Maky bude úplně totálně nadšená, prostě to je vidět, jak jako chce tohoto prostě dál hrát, že jo. Teďko jsem jí vyrušil od seriálu, je celá naštvaná, co? Ne? Jo. A my se toho vrnout, máme teda, koukám 3,5 minuty na to, abychom to tady dali na gold, a nebo... Možná i trošku víc, neuvidíme. OK, tak jo. Co tady teda máme? Musíme to asi nejdřív dostat teda asi z nějakých určitých lokací do nějakých lokací. Já nevím, to bereme i tyhle ty velký krabice. Vypadá to na to. Hele, tak ať tam hodím... Dáváme, kam to dáváme? No nejdřív k tobě, všechno. Vidíš sama, že já to musím nejdřív odtahat sem. A jakoby, možná jestli chceš, tak ty nejlehčí věci tam naházej jakoby dál. To by bylo asi nejlepší zatím, asi ne? Dobře. A já bych se jako pokusil takhle taky ty tam něco odtahat. A potom já se asi jako... i ty silné věci, nebo ty těžké věci. No, tam no, na... právě, no i když tady tu věc tam asi jako nenatáhnu. Vidíš sama? Jo, jo, ne, tak podařilo se to. Dobrý, to jsem se docela divím. Tak easy. Hele, na to, že jsem si myslel, že to bude dneska těžký, tak vypadá to, že to bude dneska... Dobrý. Těžký. No tak tady ten Tetris asi nedám. I když vypadá to, že fakt asi bude mít Maky Tetris, tam tady mám jakovýhle věci, které fakt vypadají jako Tetris. Jo, já to mám taky. Ale oni až tak těžký nejsou. Ne? Mně nepřijde, jak je to ta krabice. Že asi těžší je i ten gauč, bych řekla. No tak jako uvidíme, no, schválně jsem zvědavý. Já jdu teda do té poslední lokace, koukám tu poslední lokaci, ha, já se tam dostanu jenom přes tebe. Já nemůžu Aha. procházet tady těma věcma, wow. Já jdu teda sem, já to teda nějak přetahat, přemýšlím před těma, a i těma dveřma to můžu vzít. No, ty malý asi jo, ty velký možná ne, bych řekla. Já ještě teďka tohle dodělám, tak se zase posunu vlastně do té tvý místnosti, jak jsi byl. Jo, jasně. Je. Já ti pak už taky přijdu pomoct, no. Hele, no, ona, tam. Pak jako je to na dlouho, takhle nejdřív jako a to přetáhnout. A tady to ještě přemístím. Jo, hele, tady tohleto, tady mám i akvárko, který musím vzít. Který Ježiši. Se obávám, že jako praskne, ta chudák ta rybička tam. Jo, na tu, jako, jo. Na tu extra pozor. Dobrý, a dobrý, dobrý, hele, pojď. Ještě tady to křeslo odtáhnu a je to všechno, už ti jdu pomoct. Já tam proč tím nemůžu projít, to mi úplně totálně štve. Ale to není až tak hrozný, sice asi nebudeme mít gold, ale není to až tak pracný jako asi klasický barák, už se ti to tady trošku zavaluje. Jo, já už to taky odtahávám právě zase, dobrý, dobrý, dobrý. No tak, vem to. Já už mám poslední věc a zase se přesunu do tamtý místnosti. A jo, ty se možná přesuň pak už do té konečné místnosti. Jo, jo, určitě, vidím to taky tak. Dělej, dej to tam. Tak, super. Ty aspoň takhle můžeme odtahávat, ty jde super. Takhle, easy. Ty pásy by měly být úplně všude. No to teda. Jako v každý mapě. Jo, ale ještě nějaký věci už se tam dávají, vidíš to? Jo, jo, se, no, protože toho tam je už hodně, že jo. A to je dobře, aspoň nemáme takový práce, viď? Mhm. Jako, to je paráda, s tím jsem vůbec nepočítal. Jinak pak, jestli, no, jenže tam se to trochu zavalí, no uvidíme, jestli se to ještě posune. Hele, vypadá to, že mám všechno, tak já už tam rychle běžím. Již, ale jo, to úplně, ani... Dobrý. Úplně vzadu, tam je jedna krab... Jo, už jsem si pár říkal, že se tam ani jako nevejdu. Co tam máš ještě? Tam je vzadu, ne, já pak pro ní dojdu, takže to je v pohodě. Hele. Pojď sem, gauč dobrý, tak a pomalu po každou věc tam začnu házet, jo, hele. Dobře. No tak, po další, Tetris. Aspoň, že se to tam hází samo od sebe a ty to vlastně nemusíš ani ovládat, nebo nemusíš řešit, jako jak to tam jako nějak nasměrovat, protože ono se to tam na féra hodí. Jasně, já tamhle dojdu pro jednu krabici, která je totiž úplně tamhle zasekla vzadu. Jo, vidím, ale já to mám taky tady zaseklý, co já s tím teďko? Vidíš to? Já to tady nevytáhnu. Kurňa! My jsme to tady zašperovali! A, konečně! No a co to je zase za slovo? Zatarasili, Vašku, nauce mluvit. No dobře, no. Tady lidi znáte slovo zašperovali? Napište mi do komentářů, jestli to znáte, protože...
Maki občas některý slova, který já jako řeknu, tak vůbec to ani nezná a vždycky říká, jsem už jak nějaký dědek. Tohoto jsem teď momentálně našel v českém slovníku na internetu. Takže kdo neumí česky? Jo, víč? Sorry, Pražák, tak prostě starý slova nezná a divný. Stíháme to pěkně, možná to stíháme i do těch 5 minut, takže bychom mohli mít stříbrnou. Možná, jako vypadá to nadějně. Právě. Ty kráso, to by mohlo být opravdu dobrý. Už jen poslední. A máme to. Hoď to tam. Hážu. tak. Paráda. Tak to je dobrý. Tenhle level se mi vážně líbil. Myslím si, že i možná i Makině. Jo. První. Fakt. Já se fakt divím, co se děje. Wow. Level. To bylo fakt rychlý. Bonus objektiv unlocked, jestli teprve se nám odemkli teda bonusový objektivy nějaký, ale na to my kašlem, ty my neděláme. Ty bychom to museli dělat si kompletně znova, to Maki fakt jako by nepřežila. Takže radši jdeme dál. A že by další továrna, a to je nějaká laboratoř prej. Yeah. Počkej, tam jsou neříkej. Nějaký spínače. No. Páčky, které ti budou podle mě otvírat dveře. No tak to potěš pán Bůh. Hlavně, že jsme se teď radovali z toho, že to bylo jednoduchý. Já už to úplně vidím, že teď to bude to nejvíc těžký, co to vůbec reálně mohlo být. No vidíš to spínače, to fakt bude na 100% na dveře. Jo. A o co, že to ty ještě budeš muset držet? No to asi ne. Jdem se to vrhnout. Jdem na to. Takhle, kam to mám? Jo, my to zase můžeme jenom dávat se, my to nemusíme vůbec řešit. Jakože... To je na něco dobrý. Ale jsou tady celkem velký věci. To teda, ale vidíš to sama, že teďko se tady zavřeli dveře, tam nemůžeš, zavřeli se dveře. Ne! Já jsem právě je otevřel tady, abych tam mohl dát tu kopírku, že jo? Super, ale na mě si vůbec nečuměl. Tak jako, co mám dělat? Musíš... Pomoc mi, co, pro co jdu já? Tak já zase dělám nějak jiný věci. Tam byla věc, tam byla jako velká věc, jak jsi to otevřel? No má to chytní. Tak. Jo, přesně takhle. A nevezem ten gauč? Zavírám si taky dveře. Víš co, já jsem chtěla vzít tam ten gauč, ale prdím na něj. Prdíš na to, jo? Jo, protože si mi nechtěl pomoct, tak jsem ti taky nepomohla. Ale jak jakože nechtěl, nikdo mi nic neřekl. Ne, to se nepočítá. Tak si užij gauč. Užiju, potáhnu ho po schodech. Místo toho, kdybys mi pomohla s tím barelem, tak bych ti dal. Ne. Jak každý ne? Jede na svoje triko. Jo, jasně. Si můžeme rovnou založit každý svoji vlastní stěhovací společnost. No, vidíte, komu by to šlo líp. No, myslím si, že bychom oba dva byli v hajzlu, ale tak nevadí. Asi jo. Ačka, já ti jdu pomoct, ukáž. Budu na tebe hodnej. Tak. Jo, na mě budeš hodnej. Ano, ty jsi na mě hodná nebyla. Vidíš to? Dala jsi to tam špatně, musím to upravit. Ano, uprav to. Tak jo, hajdem na ten gauč? Ne. Tak asi ne. Na žádný gauč nejdu. Aha, já myslím, že tady máme něco víc, nevadí. Ok, já jdu nahoru asi, možná vytáhnu... Stůl? No i tu židli koukám, že jdeme... Ne, tak tu židli ne, prej. Jo, aha, Maki, pojď mi pomoct. A možná to i odhodíme, protože to bychom se jinak utáhli. Navíc tady to je strašně... Tak pojď. Počkej. Jak se to hází zase? Já nevím. Nějaký to určitý tlačítko, pojď možná trošku dál. Da, dobrý! Jo! Úplně na random, nevím, něco jsem kliknul. tak tudy. Tudy ke mně. Tak jo. Pojď za mnou. Ty tam překážíš, jsi to... Tlustá, viď? Velký vajíčko. Velký... Ne, tak běž tam. No, tak já tam jdu. Jež při téhle hře už dostávám rage v tom smyslu, že za chvíli někoho třísknu po hlavě. Ale já to zase budu, no. Jo, a budu hrát, teda budu si pustit seriál. Jo. Tak, pojď, tahej. Sice mám ráda týmové hry, jo, ale tohle, ne. Tohle je prostě odporné, viď? To je... Debilita. Co to je tohle? To ten... Kdo si sakra koupí gauč takovejhle tvarovej? Já ne. Tvarovej? No takovejhle jako, takovejhle tvar gauče jsem myslel jako. Kdo si to sakra koupí? Já bych si tohoto nekoupil nikdy asi. No jak se otevřou tyhle dveře? Hele, nahoře máš spínač. Ještě vezmu tu... Je tady spínač, no, teď tohle já jsem chtěla vzít, protože to je mnohem horší
Tvar. Chápu, to, já jsem ani nevěděl, že tohle to chceš se... Když má ten spínač podělaný, musí tam být. Tak já jdu první, jo. Ještě, já musím ještě dolů. Tak a teď se vytočíme. Ještě kousek. Tak. Jo, správně. Tak. OK, jsou to poslední tři věci, jo. Když máte ještě te... debilní gauč. Přesně. Jdem až dozadu. A bude to jednodušší. To, ten můj panáček to... takový L-ko, jako. Tak pojď ke mně, nekam ty vole jdeš. Počkej, já nevím, ty ta postava. Já říkám do háje, pojď za mnou. Tak takhle. Obejdi to, ano, přesně tak. Má to ta postava najednou úplně totálně tahala úplně nikudy jinudy, víš? Tak, takhle. Šme, jak se tady máš otočit? Už člověk je nasranej. Člověk je nasranej. Ještě, nahoru maky. Tak, já to vezmu tudy. Kurňa, vem to! Ježíš! Ne v klidu, já se rozčilovat nebudu. A, ano, ano, ano. Ano. Co s tím je? Klasnice, ty vogo. Na to, že ty tlačítka zrovna jako šipky nepoužívám, tak chudák teďka jako při téhle hře. What the f? To je... A? Že vytočili jsme to už ještě... No! Ježišmarja! Pustota, už to nechci vidět. Já se vůbec nedivím. No, tak poslední dvě věci, co máme tady dole, já to teda switchnu. Je, jsem šla na druhou stranu. Ne! Já jsem se zavřel. Hej, tak ty věci vytáhni. Ne, vy mi tam necháš? Proskoč oknem, ne. A jo, to by mě třeba nenapadlo. Okej. Okay. Dement. Jo. A tam běžím pro tu poslední věc, to by mi nenapadlo prostě. Joha, to asi pro víc, ale přičkej, to můžu vzít jenom já, jo, i. Jo, ty, to jsou ty, to co jsme, to bys tam utáhnul. Tak dělej, tahej to, demente. Proč ty dveře jsou tak malý? No, oni jsou celkem veliký. Pomalu. Už se blížíme ke konci. Pojď. Vytoč to, tak. Máme dvě minuty, to je v pohodě. I zase ty dveře. Už to tam dotáhneš sám? Jo, to už dám. Já si věřím. Pojď. No, sice je to máme, poslední věc. Jo, máme je. Bronz sice, ale hele, jako jsem rád, že vůbec nějaký hodnocení máme, jo. Ještě taky to mohlo dopadnout tak, že bychom žádný hodnocení neměli. To by jo, fakt a ne, dopadlo že by špatně. Se nám to už, že ho někdy stalo. Ne, vůbec. Nepamatuju si vůbec na žádný duchy, co to bylo? Pravda. Takže se nám otevřela ještě poslední asi nějaká továrna tady. Teda ještě možná, ne, to tu jsme už teda měli, teď koukám. Takže to vypadá fakt jako asi poslední. Víš? To je dobře. Přijď, flamethrower? To jako bude mít jako továrnu na plamenomety? Ježiš. Tam jsou překážky plamenomety. Ježiš. No dobré. Tak se jdem na to vrhnout, tohle to bude ještě hodně těžší. Jo. Dneska to jde, jak se tomu říká, od 10 k 5 tím že stylem, že jako se to furt neustále stěžuje, jo? Kamže to máme dávat? Já teď taky nevím. Možná tady dolů? Tam zároveň je i drtička, všimla si z toho? Jo, všimla. Začínám fakt obávat. A možná máme, jo, my musíme i vypínat, jakoby naplánovat si toto vypínání. Takže tam jako hodíme ohně. Věc, musíme koukat na to, kdy co. Jo. A musíme Ježiš, vlastně Maria. Chodit spíš podle těch věcí, teda podle těch plamenometů. Hele, zkouška, no, jdu tam hodit jeden, věc. Dobře, jeden bude muset ovládat tady to. Proč tam no do drtičky to fakt nedávej. Ne, sem to musím dát, nebo kam to dám? Co tady to? Jo, teď je to otevřený, teď je to zaplý. Tak tam hoď nějakou jednu krabici. Dobře, hážu tam krabici. Co se stane tohleto? Ne, to ne, to je plamenomet. Není. Ty to je zrychlení, zpomalení, jo tak ty běž tam dolů. Já to zpomalím. Dobře, tak běž. Počkej, já musím jít tady nějaká bedna. Já nevím, proč tady jednou začaly se tady brát bedny, takže já musím brát i bedny sem, jo? Tak to je super. Ježiši, proč se ty bedny dávají sem a jakože, aby nespadly do drtičky, no? Ne. Dobrý? Já zničila obě dvě věci. Ježišmarja! Tak to tam házej po jedný, ale musí mít větší odstup. Ne, větší odstup, větší odstup. Říkej, kolik? No, takhle? Dobrý. Good. Ok, tak já ti tam takhle budu házet, jo, furt neustále. Počkám. Tak, další. Já už teď musím zase pro další tyhle ty bedny sem. Ježišmarja. Čekám. Další věc. Kriste!
Začíná být docela jako, ne že jaký stresující už, no. Dobrý, stíháš to teda, jo? Já nevím. Do prčic. Ne, teďko, teď si zničila jednu. Jednu jsem tam dala, dobrý. To je hlavní, že máme aspoň něco, jo? Dobrý, teď to vypadá v pohodě. Dobrý, dal jsi to. Jednu jenom, tu druhou jsem nedala. Dobře, no, tak vidíš, musíš jo. Dál, musí to být dál. Jo, já teďko na to koukám, teď dávám daleko větší teďko odstupy, no. Dobře, ty jsi dal přesně ty odstupy, které jsou i vlastně u těch plamenometů. A já to měl tušit, že jo. Moje prostě nejhorší, že jako já jako mám i stresy teďko tady s tímhletím, že v podstatě jako mě tady furt neustále jdou jakoby ty bedny do té trtičky, takže musím si fakt na tohoto dávat pozor, no hele, šup, hodím tam další. A tady se to možná zničí. Tady jsem zničila jednu. Já si myslím, že jako ona se úplně totálně nezničí, jo, ta bedna, ono jenom ona v podstatě... Ona se někde objeví. Právě. Ježišmarja, tady můžu taky ničit. Taky můžu zapnout plamenomet, no tak to by mě třeba nenapadlo. Jenom si teďko říkám, jestli náhodou potom nebude problém, když tam třeba hodíme gauč, aby se nespálil, jo? Některé ty bedny jsou označený, že jsou červený a některý jsou jenom prostě to. Já vůbec nevím. Má to nějaký vliv? Možná jenom, že je přetočená ta bedna. Jo? Tak já si myslím, že to asi vliv nemá, že to je podle mě jenom jakože z té továrny. Protože dobře. Si všimni, že oni mají i tu logo tady takhle na levo. Dobře. Teďko jsme slyšeli možná pozadí Miu, takže super. Jak si hezky odkašlala. Ale mně se celkem tenhle level taky líbí, já tady nic v podstatě nedělám. Jo, já tady mám házím nervy, no. Ale perdlajs. Samozřejmě, jestli chceš, pokud potom jako nebudem stíhat, tak já to samozřejmě můžu zrychlit. To je mám dobrý. To zkusit. Ne, vůbec to neskoušej. Dobře. Takže já to tím takhle hrotit nebudu. Nicméně, ale potom budu... Potom budu potřebovat třeba na ten barel pomoc, protože to já jako sice sám odtáhnu, ale nebudu to stíhat jakoby, no. Aha. Tak, teď ještě vezmu všechny ty věci, co můžu odtáhnout sám. Ano. Takový jako nejjednodušší, škoda, že to nemůžu vyhodit oknem, ale ten level jako vypadá zajímavě. Musím říct, že oproti těm věcím, co jsme měli právě jakoby jako úplně totálně na začátku, že fakt to byly jenom baráky, tak stěhovat takovýhle továrny je fakt jako pak už jako sranda. Nebo to mě asi víc i baví. Mě je to prostě sranda, no, jakože daleko větší, no, co si budem. Takže hop, tady skrze to. Takhle to tam odhodím všechno, když to, aspoň to nemusím zase obcházet, jak dement naprostej. Přeskoč. No co, ty jsi mi to teďko před chvilkou naučila. No, teďka vlastně ti můžu pomoct těma barelama. Jo, to bychom mohli udělat, takže já už tam běžím za tebou, tady si dávej akorát pozor. Protože musíme jít přímo tady tudy u mě. Ne, nebo, jo, aha, to vlastně už to může... vidím. V pohodě, ale je to tam. Jo, to je hlavní. Tak, tady to nechám. My to vlastně můžeme odhodit, jo? Takže by to možná bylo jednodušší. Jako... Nebo... Jo, hele, můžeme to zkusit. Ne, to bude jednodušší tam dojít. No. Tak. Ne! Pusto. Dobrý, jsem tam. Toto si odtáhnu, toto si ten barel taky odtáhnu, easy, a je to. Už jdu, už se tam protlačuju. Tam jsme to možná mohli vzít asi tím oknem, nechceš? Dobře, tak jdem. Tohle je taková rychlejší. Tak ty barely bychom asi měli kompletně všechny, tak já ti tam pomalu, jestli zase začínám házet teda nějaký třetí bedniny. Snad budu stíhat úplně všechno. Teda máme ty teda... barely no. Klidně můžeš pak hodit i na rychlejší tu. Myslíš? No, tak oni jsou těžký, tak aby šli rychlejš. Oh, ale zkusit dobře, to můžem. No, a vidím to, že asi možná z těch dvou krabic možná něco bude to kaput. Tak ona snad jako jedna ta z těch krabic, která ona mi tam jako třeba vyjede znova, jo, tak těžko říct. Jak jíš? To dáš? Tak ne. Je to škoda. Schválně i ten barel jsem zvědavý, jak to dopadne, jo, tečko. Čuč na to. No. No. I když to by mohlo vyjít. Jo? No. Ne, krabice se zničila. Ale počkej, oni si ty krabice vrátili zpátky, takže já musím fakt pro ní dojít. Ona než by mi vyjela, ale já ji fakt musím jako tam odtáhnout znova, jo? Takže doufám, že ten barel, jo, to máš v pohodě. Teď ten gauč tam, no tak, gauči. To zvládneš, já půjdu pro ty krabice. Jo.
Gauči, pojď. Nebo respektive já ti je hodím a ty je tam doneseš. Jo, gauč, dělej. Proč je tak pomalej gauč? Stihneš vzít tu krabici? A jo, pohodě. Gauč už ti tam jede. Tak. Tak ti tam ještě dám teda jednu krabici. Počkej, já ji tam na tím dávat nebudu. Dobrý, a to by mělo být všechno, ne? Asi jo. Ještě jak ten gauč, ne dobrý, už nemusíš, v pohodě. Už ti tam jede. A krabice tam hodím rovnou hned za sebou, jo? A hodím to rychlejc? Teďko zkusíme to na těch krabicích. No jo. Schválně. 3, jo, teď už to asi můžu přepnout, tak to hop, a jdem! A pojď fucky, dobrý! Fuuu. Party! Dobrý. To jel na ten, to jel na vlak. Jo, hustý. Zajímavý, teď jsem si myslel, že celou dobu to bude právě taky na nějakým zase autě. Nepojdem teďko na vlaku? Tak ne. To by byla strana, kdyby to jsme teďko jeli na vlaku. Takže další továrna je hotová a já jsem teďko osobně zvedal, co se nám... Cože? The Chase? Proč se nám odemkla nějaká lokace s vlakem, jakože... Šma, teď auto jezdí úplně do sebe. Vypadá to, že se asi otevře možná nějaká další lokace. Dobře, jdem... Aha, ne, tak to je přím... Ježiši, no tak to ne. To si děláš legraci. Takže my budeme muset prostě zápolit s tím, že to budeme muset dávat do auta, prostě z toho vlaku, jo? Přeskakuješ přes auta. Za jízdy, no tak to bude hodně vtipný, no ale... To si dáme až příště, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud máte like a uvidíme se vás někdy příště, když tak u nějakého dalšího stěhování. A zase Maky samozřejmě přemluvím. Tak jo. Zatím, čus. Čus.